ne jelčí dárek 50 nám. Já je první každý. Takže vše vám moc děkuju, kluci. Ale tady je tvoj Filipe, to je tvoje. Pane bože. Pánové, volám se, mám je v autobuse. Martine. Díky. Tak počkej, ty vole, já to nevím. No já bych to nevím. Ty jsi proudem, a ne Jonťa. Komplic, ty vole, ty jsi tam hrničko do té lejny. To asi pojedu domů až půl jedný. Super, vole. No ale pojedeš, no. Pojedeš jenom na škole, možná. To bude kalit. Určitě ještě teďka nedokážete docenit, jaký jste úspěch dotáhli. To se vám všechno rozleží, až budete doma, až vám bude někdo říkat. Dušan, máš ten plagát? Ministr! Jan! Jan! Jan!